Oh, it's gonna be great to see the adventure. Zase dobrodruhy, že, Dubare? To jistě, Sindibáde. Zavzpomínáme si při dobrém jídle a pití. Předpokládám, že ženy z toho vyloučíte. O ne, ty budou naší ozdobou. Počkej, až uvidíš Fálon. To budeš koukat. Ta žena je dobrodruh tělem i duší. Kdy jste se potkali s dobrodruhy poprvé? Na mé první cestě byli členy naší posádky. Aiden byl kapitán a Dubar první důstojník. Ty jsi byl plavčíkem? Na kapitána byl ještě moc mladý. Nemohu věřit, že se Aiden žení. Pokud si z toho nevšiml, mnoho mužů se žení. Ale Aiden byli se Zíkenem nerozluční. Ten Zíken bydlí tady někde po cestě? Ano, je úspěšným obchodníkem, ne jako ty. Však uvidíte sami, jaký je Zíken hostitel. Mně neunikneš, Zíkene. Proč to děláš? Tak tobě to ještě nedošlo, Zíkene. Smaž se v pekle, Zíkene. Počkej, pane. Čím mohu posloužit tak významným lidem? Hledám dům Zíkena, obchodníka. Toho slavného Zíkena. Rovnou po cestě, Sindibáde, nemůžeš to minout. Je. Podivné. Znal moje jméno. Zíken! Heja! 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 Rychle! Porozhlednu se kolem. Zíkene! Sindibáde, buď opatrný. Tam nemůžeš, Sindibáde. Sindibáde, pojď sem rychle. Už běžím. Je to špatné. Zíkene, příteli. Sindibáde, dar. Odmítni ho. Odmítni. Uklidni se. Teď musíš odpočívat, jen odpočívej. Ten dar. Dar. Jeho slova jsou pro mě hádankou. Nebo varováním. Nova uvádí Sindibádova dobrodružství. V hlavních rolích v českém znění Ladislav Běhůnek, Jiří Brož, Petr Jančařík, Zora Besrlová a další. Dar. Na zdraví, přátelé. Poslyš, Caitlin, lásko moje, co soudíš o mých dobrodruzích? Všichni pluli pod tvým velením, Aidene? Ano, všichni. V tom případě jsem ráda, že se z toho na dobro vzdal. Jarede, běž se tam podívat. Jarede sem, Jarede tam. Kéž by si skoupil psa.
Sindibáde, Dubare! Přivedli jste i přátele, čím víc, tím lépe. Ani hlavní chod jste neopomněli přinést, myslím tím toho ptáka. Dubare, představ přátele. Jdu pozdravit Aidena. Kde je Ziken? Nepřijel s váma? Dubar ti to vysvětlí. Špatné zprávy, Jarede. Ziken je mrtev. Buď zdrav! Rád tě zase vidím. Já tebe taky, Aidene. Šťastné shledání. O, má drahá Caitlin, to je Sindibad. Býval mým plavčíkem, ale nyní je králem oceánů. Hodně jsem o vás slyšel. Jste krásnější, než Aiden psal. Opravdu? I když on velmi rád přehání. I v tom je skvělý učitel. Aidene, můžeš na okamžik? Ano, jistě. Omluv mě. Dubare! Elis! Rád tě vidím. Dubare! Jaká strašná smrt. Vypadalo to, jako by byl potrhán ještě před popálením, ale zvířecí stopy jsme nenašli. Firuz, člen mé posádky, je ranhojič. Taková zranění ještě nikdy předtím neviděl. Nikdy. Poslyš, nechci tím Caitlin rozrušit. Není jako my. Děkuji. Je to skutečná dáma, žádný odchovanec moří. Rozumím. Dubar už tu novinu pravděpodobně řekl všem dobrodruhům. Ti si to nechají pro sebe. Připijeme si na Zikenovu počest. Vzpomeneme, jaký to byl člověk a uctíme jeho památku vínem. Bude přítomen na naší svatbě aspoň duchem, když ne tělem. A my zítra, hned po obřadu, vyrazíme hledat Zikenova vraha, ať už je to člověk, zvíře či netvor. Máš moje slovo, kapitáne. Děkuji. A jsem zvědav. Porazí ho? To nikdy. Dubar nejspíš předvádí některým tvým mladým mužům, co to znamená mít doopravdy sílu. Ještě uvidíme. Rongar je muž, který nám bude krýt záda. Je to dobrý bojovník a skvělý přítel. A má rovněž smysl pro humor. Ano. Prin je vznešenost sama, odkud pochází. To je tak trochu záhadu. O ne, všechny ženy jsou záhadné. Tito ptáci jsou obdivuhodní. Co je to s Elis? Myslím, že trochu trucuje. Nemá Caitlin zrovna v lásce? Nelíbí se jí představa, že se oženíš s nějakou jinou a ne s ní? Je to tak vidět? Všiml jsem si toho už, když mi bylo 10. Ty jsi z toho všiml už v 10 letech? Co je to? Doufám, že jsem svým příchodem nikoho nevyděsil. Jen zůstaň, poutníče. Ne, ty ne. To ta bouřka, malý příteli. Učinila tvůj příchod poněkud hrůzu nahánějící. Opravdu? No což,
Jsem tady kvůli Aidenovi, slavnému kapitánovi, mistrnému staviteli lodí v předvečer jeho svatby. Pak si ho našel, malý chlapíku. Říkají mi Boulebum. Povoláním tulák. Obchodník se sny a představami. Chci ti dát dárek. To má být žert? To je nehorázná urážka. Ale Aidene, je to jen hračka. Opravdu velmi zajímavá práce. Dal jsem do ní svou duši, paní. Děkuji za tvoje uznání. Když jsem se doslechl, že velký kapitán Aiden a jeho hosté, slavní dobrodruzi, se dnes sejdou, pracoval jsem dnem i nocí, abych vyrobil tyhle trochu divné dary. Kdo by nesnil o setkání s vámi, o plavbě s vámi, o tom stát se dobrodruhem. Na neštěstí pro mě, moje zmrzačené tělo mi znemožňuje uskutečnit tyto sny. Zdá se, že jsi obeznámen s našimi činy. O, ano, to jsem, Sindibáde. Sledoval jsem tvé cesty, všechny tvé cesty. Pro Sindibáda a Dubara mám speciální dary. Velmi speciální dary. Pokud vím, měli jste s těmito příšerami co dočinění. Kež by ty harpie byly tenkrát takhle malé. A pro půvabnou budoucí nevěstu jsem přinesl společníka. Děkuji. Proč je ta loutka v černém? Černá je barva smutku. Ještě nejsi ženatý, Aidene, a už se chováš jako manžel. Vždyť je to jen hračka. Třeba tomu mužičkovi došla bílá látka. Správně. Nechtěl jsem se tě dotknout, jen jsem chtěl něčím přispět do vašeho společného života. Což už si učinil. A teď, jelikož nejsi zvaným hostem, můžeš... Pro každého z vás mám nějaký dar. Takový, jaký si každý zaslouží. A pokud mi budete chtít za mé výrobky zaplatit, budu čekat zítra ráno na okraji lesa. Ale až přijde bouře! Zapalte svíce! Sindibáde. Je mrtvý. Proříznuté hrdlo. Ten tulák je pryč a vaky jsou prázdné. Odmítni dar. Je mnoho lidí, kteří nás nenávidí. Vše, co víme, je, že ten zloduch může být mým hostem. Rozhodně to bude někdo, kdo k nám chová zášť. Dost možná. Napadá tě jiné vysvětlení? Pravda, nadělali jsme si za ta léta spoustu nepřátel, ale z hostí bych nikoho nepodezíral. Vždycky si býval důvěřivý. To byla jedna z tvých slabostí. Oproti tobě já nevěřím nikomu. Ve dne v noci jsem ve střehu. Na rozdíl od tebe žiju v kruhu svých přátel, kteří jsou mi rodinou. Pro tuto chvíli bude nejrozumnější rozejít se do svých pokojů. Dobrý nápad. Jak to Aiden snáší? Vždyť ho znáš, staví se k tomu po svém. Jako vždy nepřipustí jiný názor. Kdo to udělal, Sindibáde? Neptej se mě kdo, ale spíš co. Co ten mužíček? To bychom se ptali kdo. Něco mi na něm vadilo. Bryn musela si to cítit. Byla to přítomnost nadpřirozené síly.
To je jisté, ale víc jsem nerozeznala, opravdu. Vím však, že ta nenávist je součástí jeho bytosti. Dnešní noci nebude Karim jeho jedinou obětí. Spánek si rozhodně rušit nedám. Zíken mi říkal, abych nepřijímal dar. Ale ten Boulebum dary přinesl. Neškodné loutky. Nebylo by to poprvé, kdy se něco neškodného změnilo ve zdroj zkázy díky černé magii. Jen proto, že je Boulebum ošklivější než Dubare, noc. ty sám si našel ty vaky, ovšem prázdné. Kam se ty dary poděly? Mohl si je vzít sebou, kdo pak ví, nikdo ho neviděl odcházet. No právě. Podle vašich výrazů soudím, že nevíte, kdo to Karimovi udělal. Sindibad má nápad, že to nemusí být někdo, ale něco. Ano, já vím. Černá magie. Mohlo by jít o temné síly. Jistě, že. V noci buďte všichni opatrní. Zítra toho Boulebuma najdeme. Správně. Necháme Aidena, ať si to vyřídí sám. Má na to, myslím, dostatek ozbrojených mužů. Mí sloužící vás odvedou do pokoju. Navrhuji, abys v noci rozestavěl stráže. Už se stalo. Jestli se někdo ve spánku slovem prozradí, dozvím se to. A budu jednat. Dobrá. To je znamení, věř. Aidenovo manželství je neštěstí. Co to povídáš? Někomu z hostí stojíme v cestě. Kdybys tolik nežárlila na Caitlin, viděla bys to. Prosím tě, co se té skleníkové krasotnice může přihodit. Je mi špatně, jen když se na ní podívám. Elis. Pokud se ke mně v noci někdo jenom přiblíží, rozsekám ho na kousky. Jestli chceš, můžeš spát tady. Já se nebojím. Ve svém pokoji si dám teplou koupel, ještě než půjdu spát. Kdybys mě potřebovala, tak za mnou přijď. Můžeš klidně spát. Dubare, kdo je sem dal? Přinesl je sem sloužící, nehledej v tom záhady. Doufám, že ve stáří nebudu vypadat jako ona. Omlouvám se ti, paní, zakopl jsem ve tmě. To nic. Jsem ráda, že jsi tady. Kdo je tam? Ukaž se!
Jestli ses přišel rozloučit, Aidene, tak odejdi. Už jsi vybral. Tak se ukaž, ty zbabělče! Nervy. Nesnáším svatby. Slyšel jsi to? To je hromobytí. Hned jsem zpátky. Kvůli mě nemusíš spěchat. Já se přece vůbec nepotřebuju vyspat. Falon, tady Sindibad. Jdeš mi snad popřát dobrou noc? Jen jsem se chtěl ujistit, že jsi v pořádku. V rámci možností ano. Ubohý Karim. Ano. Neustále vidím v duchu jeho tvář. Nejsi sama. Nemohu se zbavit pocitu, že jeho smrtí vůbec nic neskončilo. Souhlasím. Elis to sice nepřizná, ale má nejspíš stejné pocity. Před chvíli se šla koupat s mečem v ruce. I ty bys měla mít ten svůj po ruce. Nepovídej. Bylo by mi milejší, kdybys mě ochraňoval ty sám. Docela rád, ale až později. Tak dobrou noc. Ale no tak, přece neodmítneš koflík dobrého moku, který společně vypijeme na zdraví mých mrtvých přátel. No tak připijme si. Sindibáde, právě si připijím na drahého Karíma a Zíkana se svým malým kamarádem, ovšem odmítá to ten malý sobec. Nepřipojíš se? Zní to sice lákavě, ale raději zůstanu ve střehu. A tobě bych radil totéž. Nepoučuj mě. Jarede, pořádně se zamkni. Kde pak si, můj malý příteli? Teď jsme tady sami. Chceš se napít?
Tak se na mě nezlob. Nechtěl jsem tě odhodit. Ty jsi přivedl kamarády. Vítám vás. Vítám vás. Dubare! Sendibade! Co se tu děje? Vzpomínáš, jak jsme mluvili o neškodných věcech nenících se ve zdroj zkázy? Zíken měl pravdu. Jsou to čáry. Jo. Dubare, tvůj krk! To nic není. Sendibade! Jsou z masa a krve. Takže oni byli živé? Jen když to někdo potřeboval. Řekl bych, že Boulebum je tím alchymistou. Virus tomu přijde na kloub. Virus! Rongar! Co se tam děje? Dostali jsme se do pěkné šlamastiky. Popiš mi ji. Máme tu nevítané hosty. Můžeš odemknout. Je nějak zaklíněný, zasekl se. Vydržte! Už se na to nemůžu dívat. Buď opatrný. To jsem vždycky. Kde jsou? Za nimi! Můžeš bojovat? Ano, jistě. Jarede. Bryn. Rychle! Jo, odejdi! Bryn. Je ti něco? Co se stalo? Ta loutka, ta malá čarodějka. Ona mě napadla. A dál? Rozlobilo mě to, tak jsem se bránila. A pak jsem to uviděla. Firuzi, co ty o tom soudíš? Neuvěřitelné. To je dokonalá kombinace vědy a kouzel. Tělo se zdá být vytvořeno člověkem, ale vnitřní orgány jsou dílem kouzel. Alchymie. Oživené temnými silami. Pravděpodobně bylo použito skutečné kůže, kostí i krve. Sindibáde? Co Aiden a ostatní? Jared je mrtev. Ne! To vypadá na Fallon. Pomozte mi! Pomozte mi někdo, prosím! Nejdou otevřít. Pomoc! Elisin pokoj je taky zamčený. Zkoušejte to. Ano. Pomozte mi odtud, prosím! Vyrazte ty dveře! Nemohu je sama Teď ty. otevřít!
něco udělat. Snažím se, Dubare. Snažím se. Jděte pryč. Nechte mě. Neubližujte mi, prosím. Byla jsem jako zhypnotizovaná. Teď už jsi mimo nebezpečí. Sindibáde! Dubar. Podívej se. To je ten strážný. Ubohá duše. Kdo spí tam nahoře? Aiden a Caitlin. Caitlin! Kde je moje Caitlin? Pane, stůj klidně. Musím najít Caitlin. Jistě, ovšem, kdyby se ti rána otevřela a ty si vykrvácel, tak už ji nenajdeš. Máš pravdu, Firuzi. Ale kdybyste nepřišli včas... Měl si štěstí, že ten skrček neměl lepší mušku. Kdyby mířil o 2 palce víc vlevo, tak tedy ne. Ano, měl jsem štěstí. Našli jste ji? Nikdy ani stopy. A prohledali jsme A všechno. ty loutky? Jsou taky pryč. Nejspíš u svého tvůrce. Ten mrňavý zloduch má mou Caitlin. Vypadá to tak. Ale proč? Nebude žádat výkupné? Ne. V tom je něco víc. Souvisí to s námi všemi. Boulebumovi pohnutky nemají nic společného s penězi. To vím jistě. Co potom chce? Naše životy. Řekl nám, kde bude dnes ráno. A ví, že tam přijdeme. Caitlin drží jako rukojmí. No dobrá, tak jdeme. Nerad bych toho zloducha zklamal. Nesklameš ho. Dubare, ty jdeš s námi. Mám pro toho povedeného loutkaře překvapení. Vy zůstanete tady. Pokud se nevrátíme do západu slunce, počítejte s nejhorším. Chyťte Boulebuma a spravedlivě ho potrestejte. Hodně štěstí. Proč ten smutek, krasotinko? Vždyť je dnes přece nádherný den. A věř, že je to tvůj poslední. Ovšem pro mě to bude ten nejnádhernější den mého života. Tvá duše je černá. Hřmí. A na nebi ani mráček. Navrhuji zabít ho hned. Ne, určitě počítá se vším. Nesmíme ohrozit život Caitlin. Dejte mi náskok a pak tam věďte. Ale pomalu. Aidne, poslechni Sindibáda. Společnost. Nemusíš vstávat, já hosty přivítám.
To bych nedělal, kapitáne. Nevíš, že mý malí přátelé jsou všude kolem? Za květinami, pod kameny, v korunách stromů. A teď odhoďte zbraně a seskočte, prosím. Doufal jsem, že s vámi přijede rovněž Sindibad. Sindibad je mrtev. Spolu s ostatními. Zemřel v boji. Nevstal se. Jak vznešené. Zemřel v boji proti malým loutkám. To zní krásně. Smůla, že někteří z mých přátel museli zahynout, ale nevadí. Vyrobím je znovu. Konečně vždyť položili životy pro vznešenou věc. Pro jakou? Spravedlnost, kapitáne. Spravedlnost. Vy víte o spravedlnosti všechno. Vidíte? Kapitáne? Chceš-li peníze? Ne. Nicméně zaplatíte mi. Ovšem svými životy. Za moje dílo. Vy stále nechápete, že ne? Co pak vy mě opravdu nepoznáváte? Nikdy v životě jsem tě neviděl. Ani já ne. Opravdu? Vzpomínejte. Byl jednou jeden malý chlapec. Navíc trochu nemotorný. Házeli jste mu mince, když pro vás tancoval. A on tancoval. Musel se přece zalíbit. Nikdy nebyl na moři a víc než cokoliv jiného si přál být dobrodruhem. Byl bych šťastný, kdyby mohl být vaším plavčíkem, ale vy už jste jednoho měli. Sindibáda. A tak na vás ten nemotorný hlupák chtěl udělat dojem a vyšplhal se na ten nejvyšší A stožár. spadl do moře. Nejdřív dopadl na palubu. Aidne. Ten chlapec se jmenoval Kervin. Správně. To bylo moje jméno. Mysleli jsme, že jsi mrtev. Dali jsme tvé rodině peníze na pohřeb a tvou ztrátu jsme oplakali. Ovšem, jak vidíte, přežil jsem to svým způsobem. Vážně jsem se zranil. Doplazil jsem se domů, ale v takovém stavu mě ani vlastní rodina nechtěla. Moje malá sestra neuměla říct pohmožděná páteř. Tak říkala boulebum. Všichni se mi vyhýbali. Neměl jsem kamarády. Tak jsem se rozhodl, že si je vyrobím. Že si vyrobím rodinu náhradou za ty, o něž jste mě připravili. To jsme nevěděli. Upsal jsem svou duši ďáblu. Celá léta jsem studoval vědy a magii. Používal jsem všechny odhozené hračky a různé lektvary. Dokonce i vlastní maso a krev, abych vytvořil své jediné přátele, které jsem kdy měl a vždy budu mít. Ještě ne mý přátelé, ale už brzy. Vytvořil jsem je jen za jediným účelem, pánové. Abych ukončil vaše životy. Životy, které jste si žili poté, co jste zničili ten můj. Takoví velcí muži. Sindibáde! Takže mý přátelé tě dosud nezabili. Ale učiní tak nyní. Sindibáde! Zabijí vás! Mí přátelé vás zabijí! Mí přátelé vás zabijí! Všechny vás zabijí! Mí přátelé vás zabijí! Sindibáde! No tak Sindibáde, už skoč! Mí přátelé vás pozabijí! Mí přátelé!
Kdybych to jen tušil. Boulebuma nezmrzačil ten pád Aidene, ale jeho nenávist. Myslíš, že Caitlin a Aiden spolu budou šťastní, Cindy? To doufám, Dubare. Jejich láska prošla velkou zkouškou. Ano. Seeken, Jared, Alice, Karin. My všichni si je budeme připomínat. Jako ti po nás. Když si vzpomenu na toho Boulebuma. To už je jen vzpomínka. Ať v něm sídlilo sebevětší zlo, zemřelo s ním. Ano. Buďte pozdraveni. Vy také, přátelé. Pojď, broučku, pospěš si. Já si hraju se svou novou panenkou, maminko. S tou si můžeš hrát později, je to jen hloupá hračka. Ne, není, je to můj kamarád.